Vai, Paulo. Vamos lá, levante, levante. Puta, puta! Vamos! Uraz! Pojď, Uraz to! Musíš! Musíš! Ty měl vtěr, už musíš! Dej sám! Filipe! Len co zára máte jedno! Kráču, natěsno! Pojď a nic! Dobrá, pojď Maro! Ty co to? Jo! Volně! Druhá! Dobrý balon! Volně! Jo! Dobrá! Prosím, tam šel. Ví, co z toho je, vole, zaspí. Není tam, ani tam. Dobře, ty vole, nazdar. Se bojíte? Pojď Adam, pojď Adam! Pojď Adam! Hraňu to tam! Dobře! Ne, ono nevadí, hej, kurva! Musí! Může! Můžeš! Pojď sám! Sám! Dobře! Dobře, dobře, výborně, škoda Venco. Ani, dej si ho, udělej ho, pojď. Tam. Dobrá, Anis. Uraz! Dobrý gol. Uraz, škoda. Dobře, dobře, dobře. Výborně, dobře. Gola! Ty vole, vystřel to! Už! Dej to dolů! Hol! Dej ho dobra! Nemusíš! Zkus to! Dobře, dobře! Zakončené!